Ten program se jmenuje Daruj jeden den, ale já mám pocit, jako když bych já získal 14 dní, protože máme 14 účastníků, každý z nich věnuje jeden den a je to věc, která mě velmi dobíjí, inspiruje a naplňuje. Takže místo toho bych já věnoval jeden, já jich získávám 14. Přihlásila jsem se, protože chci naší organizaci prostě pozvednout a víc jí dát jako profesionality a odbornosti, protože na tom člověk musí pořád pracovat. Potřebuji se vzdělávat, protože potřebuji získat nové dovednosti. Určitě se potřebuji zdokonalit v oblasti komunikace, prezentace, v oblasti vlastně věcí, které až do teďka jsem nedělala a nemám v nich tu správnou jistotu. A myslím si, že každý by se měl vzdělávat v každém věku a v každém okamžiku a je to určitě přínos i do soukromého života. Moje znalosti v oblasti propagace a marketingu nejsou úplně světoborné, takže jsem se chtěl dovzdělat. A další věc je, že ten běžný pracovní den vlastně je pro mě tak vyčerpávající a tak dále, že kolikrát nemám ani čas a energii na to se dovzdělávat. Takže tohle byla pro mě super šance, jak vlastně věci, které já dennodenně řeším, se můžu dozvědět vlastně od profesionálů z biznisu. Hezká věc na tréninku nebo na práci s takovouhle skupinou je, že to nikdy není jednostranná záležitost. Že bych já se snažil předávat velký moudro, že jsem se stoupil z hory a teď mám tady pro vás tu pravdu. Ale že to je vždycky o interakci, že to je o vzájemném dialogu a že se ty účastníci učí mezi sebou vzájemně. A pro mě je to velká inspirace zpětně, kterou já potom můžu použít jak v práci, tak osobně. Líbí se mi, že vlastně jsme tady 2 dny. Vlastně během těch 2 dnů můžeme si předat víc informací, než když jsou jenom prostě jednodenní školení na nějakých třeba 8 hodin. Takový různý nápady, že si vlastně předáváme svoje, co nám funguje, co nefunguje, takže je to nějaká i podpora, motivování, co dál, co se dá využít, jo, tamhle to funguje, tak to já taky můžu použít. A přijde mi super využívat vlastně podporu jako z biznesu, protože v neziskovém sektoru není. Konkrétně mi to přineslo určitě, dá se říct, možná i pohled z toho druhého břehu, z toho komerčního světa, který vlastně s těma neziskovkama je propojený. My všichni i neziskovky jsme v tržním světě, musíme platit nájem, musíme platit elektřinu a tak dále, takže přece jenom to propojení s tím biznisem a s těmi firmami by mělo být na místě. Program byl skvěle vymyšlený a moje očekávání se tady maximálně naplnila. Úžasný lidi. Mám tady šanci být s lidmi z ostatních neziskovek v České republice. A právě ta výměna těch zkušeností s ostatníma neziskovkama je pro mě také cenná. Protože dá se říct, že i když máme odlišné pole působnosti, někdo pečuje o seniory, někdo dělá s mládeží, my se staráme o přírodu a o ekologii, tak přeci jenom některé problémy máme společné a ta výměna zkušeností má pro mě také velký přínos. Nadšení, smysl pro humor, zájem o věc, nasazení, to jsou všechno fantastické věci, které nejsou běžné. A řadu z nich člověk v normálním komerčním tréninku nevidí tak spontánní. Řada komerčních tréninků se dělá z povinnosti, že lidi musí ho absolvovat a musí s ním projít. Tady je vidět na první pohled, že všichni účastníci do toho jdou prostě naprosto na doraz s celkovým nasazením.